Dobrý den. Dobrý den. Zajímalo by mě, co všechno obnáší studium počítačových sítí. Tak, na začátku se seznámíte zejména se základními koncepty počítačových sítí a vlastně se vším, co obnáší dnešní virtuální svět a co vlastně můžete i v dnešní době skutečně potkat. A poté se můžete zajímat i o vývoj například mobilních aplikací, nastavování serverů a dalších síťových prostředí. A poté se můžete zkusit podívat i klidně i na programování webových aplikací. A který odborný směr při studiu nejvíce bavil vás? Mě třeba obecně natchnulo více věcí, ale poté nakonec jsem se nejvíce natchnul pro právě počítačové sítě a později se mi povedlo tento obor spojit s medicínskou informatikou. Pokud se rozhodnu pro tuto specializaci, na jaké zajímavé semestrální projekty se mohu v rámci studia těšit? Tak, například tady se mi povedlo právě nastavit zajímavé ukázky prací studentů. Tady třeba vidíte mobilní aplikaci, které se vyvíjí v rámci předmětu mobilní komunikace zařízení. Tady máme nějakou další. Toto jednoduché ukázky aplikací, které odpovídají nějaké základní obtížnosti. Poté se můžeme podívat na aplikace z oblasti, z předmětu úvodu do počítačových sítí, kde se studenti vlastně mohou věnovat vývoji počítačové hry, kde vlastně spojí napříč vícero počítači a tedy vlastně vznikne nějaká hra pro více hráčů. Tam si navrhují celou hru vlastně od začátku až do konce. A tady můžeme vidět ještě další ukázku panků pro více hráčů. A kde se mohu se zaměřením na počítačové sítě uplatnit v praxi? Tak to zaměření je poměrně široké. Vlastně byste se mohl uplatnit ve všech možných odvětvích od vývoje síťových aplikací, mobilních aplikací, webových aplikací přes nějakou správu počítačových sítí a systémů nějaké třeba firemní síti a nebo třeba i jako architekt nějakých menších sítí a síťových aplikací. Moc vám za všechno děkuji a nashledanou. Nic zač, nashledanou.